Co všechno v dnešním díle uvidíte? Pojďte cinkne. No jdeme. No to jsem chtěl na rokom, tak trafil. Kdo jsi trafil? Aha, jsem se trafil. Do vany. A doprava. Vážně. Ne, já myslím, že jdeš doleva. Ne. Dobrý let. Bylo docela fajn. Tak čau, tady tady je Michal, Zekir a Adam. Čauče. Čauče. A vítáme vás tady z test serveru na verzi 9.17 a máme tady nějaký tanky. A co budeme dneska dělat? Tak teraz na začátek trošku zaskačeme s ručkami, co jsou nejrychlejší tanky a potom půjdeme na normální bitky. Jo. Tak jo, či já si jo, to je ručko, mám full gold. Či já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 4. února, čtvrt na 5 odpoledne. Tak. Stopky běží, jinak tady to asi bude trošku delší video, chtěl bych aspoň přes hodinu, co vy na to? Pojď. Pojď jo. Tady potom můžeme ještě tu skouku, nechaj, dáme to 1 versus 2, co jsem chcel. Jasně, tak hey, Goro, sraz Goro, na středu. No. Tady do toho ještě reklamy, 11 reklam bude v pohodě. Už jsem to viděl na 10 minutovém videí. Tak, střed teda jo. Škej. Mm. Tak já už tam jsem, chlapci. Já no, tu jste, tak je. Víš, co jsme si říkali, žádný střílení. Uvidělně střílel. To Adam. A zkusil jsem drift, tak nic. No, tak. Idioten, no ramming idioten. Aha, nemám elevaci ani. To jsem zasekl, to je prostě katastrofa, prostě tank. Je on, nemá skoro žádnou elevaci. What the fuck? A kdo skočí tady dolů? Jinak pokud se nic nepokazí, což dobře, doufám. Neprevrátil jsem se. Říkám, pokud se wow. Nepokazí, což doufám, tak máte v rohu vydá Zekiru v pohled. Co Zekir? No, no tak to by se nemalo něco pokazit, si myslím. No tak wow, teďka jsem měl problém na čisto shadow play spustit vůbec, takže... No tak to někdy se bukně, ale já jsem to spustil přes GeForce Experience. Jo? Hmm. Tak, kde pak chcete skákat? To je na tebe. To na... Jo, 80 to má maximálku, jo? No. Nemohlo by měsíte někdy dosáhne. Ale podle mě to nejde. Nejde velmi rychlo. Ha. Bacha. Ale zase ani. Oho. Adam mě. A jo, kdyby se vše. Sorry Zekira, myslel, že já jsem netušil, že si rozbiješ pásy. Já jsem to mohl opravit, já jsem nechcel. Proč? Nevím zbytečně. Mohl si zachránit z toho HPček. No. A ty jo, opravy se možná ještě budu hodit. Ty vole. Když to tady tak krásný. Když náhodou se mi šmitne palec za myši a trafím do motoru. No však toto. Náhodou, když se ti šmitne palec. No dovolí se tak většinou, no. Jsem si zase ubral. Já se zkusím skočit. Oh. Adam, viděl jsi nějak? Ty vole. Hej, tak jemu to ubere 16. Jemu to ubere 16, ty vole, a mě to ubere, ty vole, 3/4. A za kým se málem převrátil. Já nevím, proč mě to ubralo tolik. No, tak jako to bychom chcel vědět, ano. Opět. Počkejte, já se opravím, věž. 4, kde je věž 4, tak. A co? Ty vole. Říkám, Adamovi to ubere 16 a mi to ubere 9. Goro, kde máš kamo? Co? Nemáš kamo, neládíš k nám. Jaký kamo? Je tohle kamo? No na tanku. Potom. A ty když na to budu mít, protože jsem včera jsem přišel všechny goldy. Už říkám posledních 500. Mhm. Tak to jedučko skoro nic nevěde. Zarazím si o takovou blbost.
Taky nechci zkusit skočit tam, jak jsem skočil já. Ne, já jsem tam skočil, já jsem se převrátil skoro. Co? No podle mě to je ručkami, no, jsem tam... velmi rychle. No tak ten tank nemá 5 ton. Lepší, budete sedma. A to bude pravý scout. Help me. Jo, taky se převrátil. Vím, že když se skočím, tak se asi zabiju. Čiže já se to začít takhle sedu. No problém, wait, wait my friend. Uni Goro. No pomalej. Lebo ti urazím hlavičku. Dobré. A to má tak veľa HP. No veď vedieš, že si všetký. Tak a dám první. No? A já se vás natočím, jak jeden z vás spadne. Tak pojďte. Adam padá. Tak pojď. A ty se převrátíš sám, dobré. Tak za kýra. Adam, oči ty. No jde, jde. No, no. Pojď, až na konec. Tak to je ten taký vyčňavok. To je ťažké. Taký nádor, opatrně, taký no. Nádor na dome. A pojď no, a skoč dolů. Nádor. Skoč dolů. Počkej. Na co? Se jim rozběhnu, ne? Je tak? Tak jsem zvědavý. Už jde. Adec. Buch. Pojď, že? Adam, skáč. Adam, skáč. Ne, Adam, neskáče. Tak jsem to aspoň vyhrál. Goro, zabij se sám. Zaspí si dělo. Zaspí si dělo. A čím? Tak musíme si dát ještě jednu, a? No, počkej, já dám toto. Jedeme ještě jednou. Je tohle, já myslím. Adam, ty jsi... Jo? Na čo jsi odcházel? Len tak. Aha, ty jsi to spustil. No tak nevím, na čo odcházáš. Já jsem chcel něco zkusit. No tak mám tak, něco určitě. Tak Zeky, tak zabijem se spolu a teďka ne, teďka nejedeme no, moc, no, ne? Pojďte, no, no, no. No a však náma zaskočíme dole. Tak se sráz v E0. Tak já však iba vyniti. No, například. Já nevím, z jaké strany to teďka je. Z té další nebo z té kratší toho mostu? Z E7 se skáče. Jo, takže ta kratší strana. Ne, tak když máš ten boss, tak máš jednu stranu kratší. Je takhle. Jo, dobré. Tak. Já už tam pomaličku jsem. Tak jedeš, Zakir? Mhm. Ale já si nemyslím, že ty Ručka jsou nejrychlejší velmi. No to maximálku má největší. No tak může to mít největší. A tam máš topový motor, tak... maximálku, ale nejde to velmi, no. Já bych to třeba jdu 50 jsem... tady po rovince. 55. Myslím, že to bych chtěl do kopce, okolo 60. Tak jakože je to těžší, no. Tak. Je to lehké úplně. Mám tam ten topový motor, tak. Tak já už tu jsem, ty jsi tam. Já jsem na E0. Ještě říkám stras E0. Já skoro skočil ten most. Jo? No tak si ho no. Ty vole, on to přežil. Tak já ne. Já jsem tam... Čo? No, jak to mohl přežít? Jak to... Hej, ale jakože mal jsem povisu tanku zničeného. No. A Adam už se něho to hej. Hej, spust znova. Hej, ale já jsem to skoro skočil. Já jsem mohl nás ještě vybočil, musím se to skočit. Hej, ale... A jak jsi to taky přežil? Ty jsi spadl na ten nocník, nebo? Já jsem spadl na ten nocník a potom to nějak obratil o 300 milionů stupňů a... Tak teďka dáme se zase na ty stejné straně, jo? No a teraz tam, kde jsem byl já, nebo tam jdeme skakať. Na jakou stranu jdeme? O, do... To je čiterská strana, co mluvím. A trojka? Na čo tam? A tři? Víš, tak se rozjedeme pořádně. No tak stačí C4. Tam máš kopec. Já bych chtěl zkusit dosáhnout ty maximálky. No a to dosáhneš. Já tu jdem 70. A už mám 80. No a já už. A to jdeme tak trošku do kopce mírně zmenšuje. Já jdu no, do kopce 30. Jdeme 20. Do kopce kolko? 40 Samuel? No tak 40, jo. Pojďte na B4. B4 pojďte. Na ten kopec. Na dvě vesnici C. Jdete do B4? Už letím. Já taky. Aha, tamhle stojí.
Kdo to je, Zakir? Tady? Ty počítači si myslím, že to po té cestičce, který popojdeme. Že se rozběhneme dost. A už vidím i toho druhýho. Tak jo. Tady odsaď. Tu? No, tak na co až tam, když to máš všade kopce? Tak ti to zpomalí. Zbytečně. Já se si ho zkusit, jak daleko se dostanu, počkej. Já si to jdem. Tak tam už tam je. Já si jdem vyzkoušet, jdem tak to rozběhám. To dáš pohadě moc málo. Já vím, já se rozběhnem. 8-10. Jdeme pojď sem, tady to projedeš mezi těma kopcema. Já vím, ale tu máš lepší ještě na lepší rozběhnutě. Jo? Kaš. Mám to. Skočil jsem to. Dobré, tak natáčíš, tak dobré. Snad se nic nepokazí. Ale jsem to chtěl driftnout, jsem se odsvěkl. Tak jsem to na vás chtěl. Jdeš ty, Goro, či já? Víš co? Zakir to přežil. Takže jdeš tak jít ty a já pojedu úplně na konec. Zakir, točíš ta kadama, už jede. Proč tam to střílet? A málem to trefil. Teď už ne, teď už je ve městě. No věděli, ale já střílám po těbe. No, netrefíš se. Taky je to čadama. Já to 100% ne, dám už tam ruku bude. Mě za to, že to nedám. Taky musíš točíš, na střed. Na střed toho auta jako by musí, ne? No. Dal. Dal to? Hej. Tak já jedu. To jsem ale tak ubrzdil, skoro se stadil spadl. Já jsem věřil, že ubrzdil. No. Já jsem hodil drift. To mě sklopím. Tu asi někde. No tak až tam mě. Hele, 80 fakt, že jo? Jedu. No tu no, asi. Pozor, už jde Goro. 81? Ne? Prýkajou si dělo, ostrelíme. Ne? Nechce on mě. Spadne. On spadne. Nespadne. 3, 2, 1 spadne. Ty jo, fakt, že jo. On prostě prostě. Žiju. Žiju. Adam, věř, čo mám je za vol. Tady byl. To je blbec, ne? Allahu Akbar. Allahu Akbar. A dobrý. Tak, jdeme do bitky. Ty jsi těsně tam před tím zaboč. To pojďme ještě to jedna ve dva. Ne. Tak on jednu bitku. Zkusíme. Dejte si devátky a... Fuh, a čas je dobrý, ne? Ako je, jako deviatku, no. Teď ja si môžem maximálne zobrať tú svoju škodu, čo mám. Ček, a ja... Nemáš inú? Aha, mám ešte stíhača. Ešte furt, čo... Jakého stíhača? Mám si zobrať stíhača. Čo máš? Aust Bčko. Muzika 4502. Ja som povedal deviatky. To nie je stíhač. Aha, to je hevina. Jakého stíhača? Aust Bčko. Jo, úplně jsem mal... Já jsem se říkal, že no. Stíhače myslí. Bohu mind, ty vole, stíhač ve kamečko, já co to čo je? Ako tak si mám koupit nějaký jiný tank? To je peťko, daj preč, jsi dobr... No, já jsem povedal, že jsi máte zobrat dvě devítky. Devítky? Co jsi mám s takovou devítku? Zobrat 103. Vím, 103 máš. Si vyzkoušáš aspoň. No, to jestli nemá tak to. A ideme len to. A pečka. Lebo Golda by to... Jakým? To by bylo ničo. Čo? Tak já se taky vezmu epicku teda. No, OK, já jsem predal jeden tank a čo si mám koupit? Mě to je jedno, však se brtal z Bčko. Víš už tak no. Pořádně. Tak, proč to je pečku? Počkat. Dobře, jsi trojko z těch dva já. Aj. Tak to pust. Hej, desiatku máš. Pust. Dobré, ale já jdem goldy potom. Nejdeš. Ale na mě goldy nemůžeš, Samuel. Přesně, sám to říkal. Já jsem hovoril, že nejdeme goldami, ale Goro neví zobrat deviatku. Hlavně, že ty máš devítku. No tak vy jste dva a já jsem sám. Na co? No mal goldo normálně. Tak já nevazná. Taky půjdu goldy. Mám tady 19 hitů. Mám ty máš taky jste jak já.
Tak nejdeme a pečka, no. Co tu budeme do rána? A žádné flankovanie. To co je? A kde jdeme na kopec? Ne, do uličky asi ne. Do uličky. Na kopec, víš, jak by se dlouho drápal na kopec? Žádné flankování, myslím to, že žádné obcházanie. Ty střed. Hej Goro, potisni má. To je to nabíjí 8 vteřin, to je rychlejší než ta 34. Hm, 8.44, no. Na to, že to je 10. 13.25. No to 2 kabečko dlouho nabíjá, ale tak jako ten tank, jako, že spredo nejde prebiť. Okrem kopulky, keď z jesemičko trafíš na 400 metrov. Dvakrát za sebou. Aha, tam je zekir. Kukuč. Vyčistíme cestu najprv. No. To už je všechno, ne? Mhm. Jsi nějaký neposlední dnes. Tak. Já nevím, kdy můžem jíst. A to vím, kde. Ale. No, Samuel jíst. Ah, noob. Noob gold. Gold. Já si myslím, že to je gold noob, jestli o tom nevíš. No, však samozřejmě, kde jde střílet. No tak já ty goldy nemám, jakože. A mě to píše. Píše. Střílej goldy. No to taky? Já nemůžem střílet goldy. Sice mám goldy, no. Samou ti poškodím dělo. To nepomůže, mám opravy. No. Já můžem střílet. Střílet. On v kuse. To možné. Tak kamaráti nebudeme. Jak jinak, zvory. No da, na blízko by som nešiel. No, nešiel. To čo je za fyziku. Smáhnem zo zádu. More, rýchlo prebiť. Jasne. Ty mě tam probiješ, já ti neprobiju do toho samého místa. Čo? Aha, serverový zamerovač, no, som zabudil. Goro má prostě dinga. Tak určitě do čtverečku, kde to psal průstřel. Konečně, ty svíňávku. Hm, tak jste frajeri, keď Goro to už nehituje, no. Já ho nemůžem penetrovat prostě. No, ale to nie je fér, já jsem mal 9. Jste dva já. A já. No, no a co? Ale já jsem mal 9. Ty zase máš nejlepší staty z nás. A hráš to nejdíl. To tu je svíjak. A dobře, jenom to pásy. To jsem si mohl, to jsem prý mal za mojho milovaného, kterého jsem asi predal. No, Goro bude do smrti na pásoch. To je svíňák. Dobré, už aspoň se můžu hejbat. Jeden by taky zumřel takhle debilně. Já za to nemůžu, že on mi prostě šel po kopůlke. Tak kde jindě. No, jasně, odrbím na nebi. Jasně, prostě plně doměřený a ta střela letí někam úplně do rohu obrazovky. Tohle. Gorošek, předne kolíčko, jdeš. Chichichi. Hej, já už mám o 2 APčka. Tak ti třeba. Ja. Goroš, tak ty si to pokazil, já jsem to střelil zatím asi najviac. Najviac. Nevím. No jdeš Goro. Aha, co spas mi do demi. Kolečko. Ještě jednu. Já vím. Bože, on je tak vychsaný, on v kuse do té vani bude střílet. Je to zmet prostě. Plátu. Zmetek. Aha. No tak ti treba cheater. Cheater. No jo, jsi cheater, ty vole. Tak. Ale prostě jsem tě nahitoval, kámo. No to hej. No. Tak pojď na bitku. Jdeme. Četu, ne?
create platoon. Make chata. Já to vytvořím. Jo, oh, jsem pozval. Tak tady jsme, ty jenom to má být tak připravený už. Tak se to... Tak co jdeme? Jo, to je jedno. Vidíme nějaké toto? Jo, aha. A jdeme, jdeme trolit? Já jsem s tím už jednu bitku má, jsem si dal o 2000. Jo. No. Já jsem s tím ještě nehrál. Tak je to celkom OP. Kromě toho teďka skákání. Prvýkrát jsem s tím hrál teraz, čo jsme mali test skákania. No, ok, no. Jak jinak? Akila, mouse, no skvělý. Tak je to na full hit. Zkusíme to projet, prostě. Čekaj, kudy jsme to nezapadáš. Prostě mám pěkné, kamo, ty nemáš. Za co? Projde něco. Kudy to projedeme, počkejte, kudy bychom to mohli projet? Goro, tak... si to kupl za strieborné peniaze. Tady, 7 dní. Ale já jsem tak pojďme na střed, hej, já jdem tu, jeden tu a jeden tu, to spodíte. No tak já jdem na opačnou stranu. Tak já jdem na doprava. Já doprava. Je doleva. A dám ti střed. OK. Ticho tu. Hej, keď se nezabijem pádom. A však tam je pěkné cestička. Kamže to bylo? To bylo do toho... Nepoužívám. F8, ne, Zeker? Toto Samuel, že tank. Kurovi. Samuel toto cesty nepotřebuje. Do F8. Tak to je, skákat zase nemusíš. Tak aby si spotol tu... Tu... D8 a tuto. Tuto. Vím, že já tady nic nemám, ale jsem mohl spotol. Hele, už mám Centurion. Mě tu už jdu tanky. Ej, pistu, veď. Jo, tak tady to byla pěkná blbost, co jsem teďka udělal. Jsem... A dáme vůbec ti nerozumím. Tak to je v pohodě. Tak ty vole. Ale já mám pocit, že jsi mrtvý. Já jsem mrtvý brzo. No já jsem nedostal ještě ani ránu. Už já jsem jednu ránu už dal. Já jsem dostal jedno a dal jsem už dvě. Hej, tak za tě, hej, za tě. To ti nepomože, jasné. A ne, co robíte? Samuel mi tu spotí moje, prestaň plakať. Ty si tu vždy zajdeš a čo, ja tu nemám kde, tu nemám kde to beru dve lajte a no, z tebečku frajerka ešte prišiel, ešte prišiel. Kaj, jak vidíte, ručko, hej. O, nepotkal to. Jasně, Centurion Ding do boku věže. Určitě. Oj, já jsem odrazil. Mám. Centurion, prostě ta, víš toho Centuriona. Příště vedeme Centuriona. A dáme tobě nerozumování slova. Sněj stok, Paťák, ty on je tady. Jsem mrtvý. Jsem mrtvý, lebo vy jste chceli, že by som vyšiel. Já jsem mrtvý. Beče to má z boku, to má z brosy, ty má. A já, že to prostě... Centurion ti tam jde. Nechápe, to můžete blokovat, že to... Hej, Goro, aha, ty už si takisto zadávňoval. No, tak já mám tak asi... Čo, to tu dobrého tělo? Mrtvý, Goro, hej? No sa môže aj penetrovať. Že... Sorry, že cinkám cintu, že cinkám. Si hejtá mi do veže. Vidíš, tam som ho cinknul 3x do boku veže. Neviem, a co dělá ta hvězda? A ja s tým s EVčkom, ty si... Ťa zabil, si... ťa zabil. Ať chcípne, čím to je. Čo je, to je toto. To. Report. Ja nechápem, jak taký môže... Zekir, vieš čo si? Nemôžem, jak to môže taký hrať. Zekir, vieš čo si? Žolík. Žolík 22, máš report. No dobre, poďte späť do gráže a poďme zahrať desiatky. Čakáš tam sa. Tohle? No mne to je jedno, čo vidíme. Co mám vzeť? Co mám vzeť? No, som mohol bere objekta, tak ja si vezmem svoj obľúbený tank.
A keďže môžem, tak si, no, Samuel, čo si mám zobrať, Čecha, Japonca alebo Nemca? Nemca. To je jedno. Tak sme si mohli zobrať všetci metka, nie? No tak ako ja si vezmu metko. Tak môžu metko, no. Nebaví to. Tak počkaj, tak ja si ešte vezmu metko. Už tej sedmáne hovorím, že nie je metko, nie? No tak si vezmu mojho milované... No vidíš, Centurion. Vidíš desítkový metko, ktorý tady mal. A čo si... To je celkom. Třeba bych mohl něco i oddygat. Oh. Takže kopec? Kopec? No. Tak jo. Samuel, vieš... O, a máme dobrý spawn. Zekir, vieš, kde ideme? No. Domček, čo udrží 1500 tón. Ne. Jaj, ja tam idem. Pojďte na kopec. Toto je pubík, ty vole. Nebudeš tam spohať na dom. No, napríklad, tak. ja som dneska hral. Už to je všetko do prdele. Hej, ja som dneska hral. Proste som hral s Centurionom a Grill. Proste, neviem, jak sa volá tá mapa, teda si spomenúť. Ale proste sme sa snažili obidvaja vins asi 5 minút, sme jedmini na jeden kopec, ani jednomu sa to nepodarilo. Tak. Ale nasledal som si ešte v tú bitku 2000 damage. A jo. Čo je baťák? No to ešte sa neviac kutrieme. To zjeme. Už to není. Naj za 400. Hezky sme si ji povodili. Ty vole. Ako, ja som to docela schytal. Ty? Ja som to koupil za 1000. No, 121, 121. Kámo, ty si to schytal asi isto, čo? Ja som to schytal za 1000. A dáme. No tak ja som dostal za, neviem koľko, asi zase, hej, zase som dostal. A tu 49 sme si tady dobře pohodili, to sa mi líbilo. Co tam děláš? Jak sa tam dostal? Kempium? Zavolaj. Teraz bude zase trojiť na pubík. No, pabuj. A už Artina po mne ide, ja sa idem, nejde do toho domčladu. Necho tam dnu, necho. Aha, on je za kopcom, to je za kopcom. Jaj, jasné. Paťa, tamhle umře. Počkej, čo ktorý ma trafil? Nevím. Kucho. Se podívej, ne? A dám už to kouču. Ten tu nama trafil, a jak? Ja, no. Jasně, tak teď jsem to koupil od Artiny. Pomoc. Jaký je na go. Ja mám jaké šťastie. Mňa nepenetrovali, idem sa rýchlo schovať do svojho kempingovera. Lebo ma ešte smahne Artina a budem veľiť. Tak to si ďal strandu. S tým bečetom už sa dostrieme. Ako každý tu naproste strelá full goldy, no. Tak však ty server, nie? Ešte s tým bečetom tu tiež. Jasne. Ne, ty chodne. Aha, mám pozerať hviezda, hej? Takže... Nejaká hviezda. A čo to je? To je... Má to... Má dielo. Vystaví dva. Tank. Ani hviezda to je heavy na tohleto. Takže máme úžasný tri. Nie, tam nejdem. Ja sa bojím. Idem späť na svoje. Tak by si mi tam povodili Artiny do trakem. Ček. S tým domov. Že jste mi tam nikdo nemohl pomoct. Tak je tě nespotíš, to bys musel se dolů. Co dobré, mám pozorovat. Aha. Ale mixo. Aha. A pojď. Já jsem věděl, že se mám schovat do toho, že po baráčku. Lebo Artina teraz. Artina teraz. Ty koupila ty střeše. Taky nevíš, jak tam chcípnu. 121, už zase zmizel. Prostě je spotting systém. To je to nejlepší místo, kde se to můžeš schovat. O, oh, ale stadiel vidím na Artin, stadiel vidím, se pojdem do kedy zakempit a jistě. Nice. Jedna. Jasné. A teď druhá.
Vaše jednotka vydrží časy. No, já jsem to viděl z Okirachy, to koupil. Mě se takhle povodili asi třikrát, mě tam netrakli. Já prostě to je blbo, že se ani spatně, on prostě nemůže stát za domem, když se vůbec, tak je cheater. Prostě dělej, jak nevím, čeho se ani spatně. Tak chci zkusit střílet na ty heviny, co jsou tam dole. No tak a jak, já to nevidím. Čo? Aha, byť, že to schytal. Když prejdem toho, tak dostane Mordar, ty. Ako je sos, ako je sos. Dobré, a ještě damage by si mohl udělat. Třeba to je fečko killnout, nice. Wow, vyžírka, vyžírka. Proč vyžírka? Tohle bylo zadosti učinění. Ty kráso, ale mixo. Já jsem tam. Kolik se kdy přebíjíš? A dáme hrozně se sekáš. Samuel, rychlo se chod schovat na strechu. Kdo se seká? Ty. No, tak mě se nikdo neseká. No, tak no, pojďme něco. Ne. Tak to musí být TS-ko. A. Ne, mě se nikdo neseká. Tak pojďte do garáže. Tak dajte něco. No nemám, mě to jedno. Mám tam ještě další tři metka. Garáži. Mám ďalší jeden, ďalší 3, 4, 5, 6. A budeme Tajvanec, vezmeme si a la Japana. A tohleto? Samuel Koreu, či čo to tam je? Čína, ty Korea. No tak, neviem. Desítka, to další desítku, nemám metko, ale. Všetci ty Japonci a Číňania sú ty a Číňania. Musíš metko zabrať Artinu. Artinu, počkej. Tady mám akorát tu letu. Počkej, mě to znervozňuje, jak mi to tu nabujka. No jdeme, či čo? Počkej už. Aha, Goro samozřejmě bere Artinu, ako jinak. Čo, to jsem vyskumal já, že to je OP, že to nabíje 5 sekund asi a měli to celkom rychlo. Celkom asi včera dal už 3 kily. Samuel, fotiť? Ty jo. Aha, určitě. Takých medek zase. No veď každý hra medka. Hej, tak to má objekt 260. Co? To je taký hacker. A čo je ten objekt 260? Objekt ja to stále nepoznám. No to je odmenový desiatkový premium tank. Aký? Desiatkový premium tank. Cipa na ten chcem aj ja. Hm? Tak možno pár rokov. Lebo my také šťastne máme, to majú iba Rusáci už. A niektorí no, na európskom serveri tiež, ale tá. Tak 33 urobite to misie, přebíjí. Ako, robíte misie ako... Čo? 33 to přebíjí. Lebo vieš, robiť takú misiu, že zapáli sme kondé tanky v hre. Kondé. On každý nedá. Tak... No to má, nemáš problém zapaliť, problém zapaliť, one, tanky, ne, metkom, metkom. Ale v hre, ale v jednej hre, v jednej hre, hre. One, high explosivy, high explosivy. Myslím, že to je nejaké to asi, ten prosovary, že ale. Čo 500 tisíc? Nepenetroval som ho samozrejme. Wow, to kam šlo? Skut. Ničo, nič to mne. Pečko tady máte. Na středu. Jsem tady musel stát, jo, bože, žartým. Objekt 260. Ještě přebijím. Kolo, ani kajna. Nerieš, daj si koláč. Tak co to je? Tyhle kousíček. Ale zase 30 vteřin mimo. No prostě RNGčko.
Co je ten objekt 260? Tak. Co vás na tým spíku? What the fuck? Jo, se to vůbec prostě netrefuje. Tady je hvězdná klasika, prostě jen co jsem ustřelil. No, to je jedno, stůj. No, ten je mrtvý. To objekt bych rád trefil. Ten divo to asi spadlo. Nice, konečně. To je i sedmička tady jede. To je baťák. Hnusnej. Jasně. A jako aspoň jednou jsem se vystřelil. Co je na tom TeamSpeaku? Jsem tu, co se stalo? Ti to spadlo. Mně ne. Je to portal. Je to akorát portal dost do brány. Je to... No okej, mám to HP, no. Tak konec, prehral jsem. Jsou hodně dlouhéčko, ne? Dlouhé. Co zkoušíš se utopit? Ne. Ježiš, to tě mi to prostě všetci tě mi to přáčkuju ku tomu kepu. Nechápu, prostě jak vyniku kepu. Lebo kep, skut. A beče ty střelejí za jazdy. Jereš, daj si koláč. Tak. Jdeme zkusit ještě nějaký skuky. No tak to asi najskôr. Lebo jsem už má nervy, čiže on... No tak ale prostě však nějak tak dokáže nasrať, jo. Prostě já nechápu, nepochopím, jak oni prostě, že se můžu našel skovat k tomu kepu. Prostě, kolik tam všetky heviny jsme mali při kepu. Jednotka vojková vojna se už nehraje, že vraj? No, počkej. Co fuck? Mise? Jasně, Artina. 1, 2, 3, Nuky, Grio. Jeden hit, to je pěčko, jeden výstřel. Takže já jsem těž robil nič a jeho začal jsem ho robit. Dostanem takovou mapu, no, trošku, že s tím to tam velmi nezahrám, keď to má skupině, minus 3,5. No, tak já nevím, co jdeme teďka. Tohle, počkej, je 50, no to je 50. Ne, to je sponsor. Víte, že to bereme? Taky bude E50, jo tady mám. Ne, to je 75. Ty vole, proč to nevidím? Už to je zobrazit nějaký blbosti. Tak asi ho nemáš. Tak potom ji asi nemáš. Tak co mám vzít? Mouse. Taky bere bere mouse, tak co mám vzít já? No tak to je halozný tank, jdeme ho dost nebaví hrát. Albo nebere. Ok, jdu tohle. Berem si Centuriona. Jo. Ja.
Nestalo. Tak dobré. Kam jedeme? Jedem kopec. Idem těž. A přemýšlím, kam mám jet. Pojď kopec, jdeš. Já? S tímhle? No. Viděl jsem ale. Hej, s tím tepečkom se zastavíš, co jde. Že asi cestě. Na fotkoli se podíváš. No, tak zahýbal, naraz jsem ji přestal. Přestal. To jste mě nemohli upozornit, že predo mnou je vlak? Už se nepozerají dozadu, ne? Nevím, jestli jsem měl jít na ten kopec. No je, teď to zramuje normálně. Co? Hej, vyzkoušáme potom. Mimo. Nerozumím ti ani slovo. Chud, ne? Do toho zvážného tak. Detraktním objekta. Je bystro. Co střílej, bystro. Ček střílej, ne? Už jsem to schytal. Ček střílej, 126, ne? 26, no a teraz ma tráf. Jak gratulá. To je tam je hvězda. Hej, dole. Já už jsem to schytal za 800. Nebo čem to jsou zase dvě artiny? Přesně se vtedy pohne, jak byste měli, přesně. No ano, lebo údajně je textura, údajně je... Kde máš texturu? Haha. No, tak kde byla textura, cez kterou se nedá střílet. Údajně měril jsem prostě nad kopec. Jasně. Taky tady mám texturu, no. No. Nice objecting. Hehehe, šmejt. Bacha, objekty na kopci, jo? Vaše člověka to nabíjí. No hej, jasně, ona tady je prej textura. No, dostal určitě. Jsem od objekta, ale... Tak už tam ta textura není nakreslená? Můžete mi to někdo říct? No tak, lebo ne... Ultra grafiku, hej, a aj na ultra trafiaš textury. Ty, lebo ten objekt už to... Of ten bocht. Teď. Tak ty ovado. Tak jeď jak pantre, jestli tam myslíš. Jeď. Ale jeď ty vole, už mě zabije. Vidím. Ježiš, se začnu hýbat. Jako je sedm, jsem tak prvný, že prostě už životě nepochopím. Tak. Je se furt hýbe. Furt. Tak. Tuhá. Tu. A dám tu. Dám tu. A... Máme hap. Já se to zničí na kopci toho objekta, co je? Aha, vážně. Keby som ho viděl. No tak jako já jsem toho objekta trafil, víš, on se tak postavil, že jsem mu viděl, za mnou viděl, ne? No čas tam, střelil jsem ho tam a nič. Nič. Vedeně. Ne. Cíl, hej. Já jsem ho už mohl dvakrát trefit, už mohl mít po 1005 míň. Matě. Znovu udělal text. No, hvězda si pro mě jede. Chlapce, mi to vystřelit do hvězdy. Hej, jdem. Jdem.
No šart mi zasně, šart mi zasně. A hvězda přebíjí 10 vteřin, jasně. Jasně. Hvězda přebíjí 10 vteřin. Vystřelí po Zekirovi a... On po mně vystřelil. Vystřelil, on po mně vystřelil. Tak proč jsem to viděl, že vystřelil? Jak bych tak, jak bych na něj nenajížděl. Ne, já prostě, bitvy se nedají. Tak to bychom se aspoň mohli vyhrát. Když by naše Arty něco dali. Artiny, kam jede Artina naše? Tak. Tedy mod. Trojku cinka ho Goda mina. Konečně. Bacha, hvězda kouká. Ta sedmička to hraje celkem dobře. No, tak Zekir jsi tu sám. Jedeš na kamikaze? No. Nice, hvězda dole. Aspoň no, něco. Jo, ani Kajsa. Jak chceš zaskočit? Musel jíst, že jo, aspoň to na tom proxy spolu. Teď jenom tak krásně ukazoval, bo. Nic. Co ten náš baťák dělá? Nice. A baťák ho dělá. Pod damage pěkný dám. Fuck. Tak jdem skákat. I tohle nemá cenu. Jako prerobil jsem 18 tisíc. Já 14. Já 48. Jdem skákat? No, možno. Víte, gačo, půl korvě. Tak ber tu... ten Elhalu, tuším, že to je taková ta pouští. A co dělám? Jo, počkat. Čekejte jenom, jo. Ty jsi to taky pustil, no, co? No. Takže máš jedno. Tak dobrá, jsem tu. OK. Co taky? Tak kam jedeme? Já bych zkusil. Kam by se dalo dobře skočit? Rovno a dole. Co? Rovno a dole. Dáme... A dáme pojet tak do té vesnice, co je na středu, jo? OK. Bum. Drifty, hahaha. A ahoj Zekir. Čau. Už vidím Adama, vypadá. Tanky. Shoot him. Shoot him. Macha, taky zase střílí, jo? Shoot him, shoot him. Shoot him tu. Shoot, škoda, odstaví jatry. Tak. Buch. A dobrý, moc jsme se neubrali. Buch. Ty jste si ubrali víc. Ale Sekir si zobral najviac. Pojďte tady na kopec, jakoby.
Kadamově základně. Tam by to mohlo být dobře. Sorry, přesně tak. A mám 900 HP. Ale já nemám oči viac. Tak hovorím si tiež. Gro, no? Nechceš si zobrať tak trošku HPčok? Ne. Držej vedle neho, možno ho trafíš. No tak náhodou. Pojďte strzelit vedle neho. Ale já sklopím tělo. Už ne. No řekl si, už jo. Tady a tamhle. To bylo těsné. Tu. Tady se nahoru vlastně nedá dostat, co? Dřív se to dalo. To je úplně tady na ten skálu, nebo jo? Hej, těsně. Těsně. A jo, Adam tam je. Adam tam je, čili ještě či se tam dá dostat, výborně. To jsme u toho keře, ne? Jdeme. Káš, zkusím. To ještě čekej nahoře. Tady? No, no. Jsem tak trošku boku musíš na to vyjít. Jo. Ku tomu druhému směrom. No tak jak Zekir. Aha, chápu. Ty hej, potom jdeme tam. No, no. Tam. Hej, downhill. Downhill. Je. A to je konec mapy. Jo? Pojď. Yes, jsem tu. Ty vole. Ne. Ach, já tak zase. A dobrý, už aspoň jak na to. A dáme čekej, stůj. Co? Dobrý, žije. Ale žijem. Tak já jsem skočil za ním, bo jsem se že zavrý. Já žijem. Aha. A Goro? Pozri. On tam zůstal stát. A dáme vidíš, jak jde. On tam zůstal stát. Hej. A já ho sem dám dolů. Textura nějaká. Ne. Ty vole. A jo, tady textura. Konec, co jsem utopil. Tak nám to přemusel. Do vody. Jdeme ještě raz. To byla halúzna věc, co jsem teraz dělal. Abo vím, co nechcel. Čkáč. Jestli jsem tam milým tlačidla, a keď se pozrám za seba, no tak dám S-ko. A si myslím, no prostě si milým tlačidla, ale. Ne, že se pozrám za seba. Lebo můžem. Oj, můžem. Tam tady. Kdybyže nemůžem, tak tam možno znějevu vodku. Kam tady? Na střed? Na čo? Já jsem byl tu. Já vyskúšam Windsore zas. Kde chcete jíst? No veď hore na kopec. Tam, kde jsem ti ukazoval minule. Goro, víš, kde jsem byl? Nevím. Mám aj screeny, byl jsem, počkej tam. Tam. Až? Tak. No a tam hráš. Ty hodě. Zkusíme se zase dostat? No doma si ti práci? Možme. Ale tam byl s čím? S ručkom. Čekajte tu. A kde jste? No tu při spohně. Na vás tam? No. OK, idem tam. Hej. Jako podle mě to Ročko jde rychlejší v teréně, jak je tu v městě. Tak jasné, ne? Když dám spolu tuto pojede líp. No, ale já hovorím tak trošku naopak, že jde lepší v teréně. No, prostě jako po hlině, hej, dejme tomu. Počkej, postrkám tě. Tak. Ale nie. Po asfaltu. Tak. Hej, Adam, pojď aj ty. No, přesně. Dobře, se to prohrabe, tak řekni nám jeď. No tak. Jo. Nejde? Počkej. Nejde, až jeden tank by to trebalo. Tak nic. Co vyjademe? No bo oni tam tedy vytlačili, no. Oba to jsme byli věceli na té hrubě.
Jdeme tam trošku potačili. Tak kam jedeme, kam to zkusíme? Nevím. Tam? Nevím, jestli se vám dá dostat. Tudy možná, ne? Teď jsem dostal KV2, no tak. Tak. Sovět. Ale oni mají svoje čity. Přesně, Sověti jsou všichni zabukovaní. No nie, jsou. No, jsem. Hej, taky já jsem to měl tady tudy. Čekám, by se tak dal. Jo, jsem tu taky. Čekám, by se dal. Nebo ne? Heď, a tam si taky. Káš? Jo, dobré, jsem tu. Právě musíš jakoby tady podle toho malého křovíčka. Z druhé strany, ale. No, tak jako se snažím. No, tam a nahoru, pojď. Vidíš, teďka do... No. Už trošku se natáč. No, jsi skoro tu. No, skoro. Ale Samuel je dole. Taky. Idem za vámi, už jsem hore. Zkusím si o to tady skočit z toho mostu? Můžeme. Na konci? Zeker to může urobiť, lebo on má najviac HP. Tak on se stejně zabije ten most, takže to je jedno. A jedno kolik máš, to je možná nějaký EQ přežil. Tak EQ nemá najviac, Maus má najviac. Hop. Ty. No a ještě to. Guys, Noramink, Noramink. Tak akorát som vo vzduchu nesiel brzdiť, to sa nedá. Noramink, Skoda odstaví ja. No ako mne to nevadí, no. Noramink, just no, fun. No, fun. Just fun. Na tej textúra. Počkaj, prišla mne SMS-ka. Čekajte. O, prejrka napísala. Taký, ne? No. Mě se ptá, jak to bude, jestli dneska budeme, tak co mám napsat? Tak jako, když jsem se na ten test server se dlouho čekal. Tak já vím, no. Co? A čo? Tak jsem na ten test server tak dlouho čekal, to nevím, jestli potom bude chtělo to vyplnit z NMCčko. Tak si ho můžeš nechat zapnutý, ne, vodko? Tak ono tě to může kiknout, ne? Veď keď čakáš v tom ráde, no tak tí, ktorí sú napríklad neaktívni, no tak ich to vyhadzuje. No veď ja som bol neaktívny celý deň a ma to netiklo. Vidíš. No tak som o šťastie. No hej, šťastie. No tak len tak, že to mne vyhadiť nemôže. Neby sa žiadal dostať. Neviem, tak... Dalo sa ísť po tých hradbách niekedy. Tak tak mám našla tam... za hodinu? Tak já nevím, či pojedem na MCčko. Ježišmarja. Já pojedem s tebou do, na MCčko, kam? Co vlastně robíte na MCčku? To tak velmi nesledujem. Máme tam teďka nějakou společnou sérii, my tři. Kto my tři? No, já, Zekir a Alany. A. Jsem se detrak. Tak jsem tam mám taky napsat. Za 2 hodiny? Tak... No, možná. Tak. Kto má mobil pri reprákoch? Já ne. No tak si ho tam mať odtiahne, lebo bude zlý zvuk. No, no, presne toto. Takže mu dopisu, tak co má dělat? Takže já mám pri reprákoch celkom blízko, ale... Tak já ty mám na tom telefonu ty stopky. Ajajaj. Udajlo, keď někdo volal, bo přišel SMS-ku, tak to určí. Už by někdo volal, tak to určí neustále. Zkoušíš tam? Škoda, že se to není. Mám parkovisko. Mě to se nedostane. To...
okay? Kill him, kill him! Co nevěř, že se trafil, ukaže. No, trafil za jízdy. No. kill nope. Him, kill him, kill him. Nope, shooting. Think, idioten. Já ho vytraknu jenom prostě. Co jsem tě, Adame, poškodil? Pasí, ale to jsem se sám vytrakl. I don't hit him. Help me. Me. To nie je fér. Ale on narazil do šutu, pojď. Tak co? Já mám hity, ale co ty, co prichpěl si. Prichází. No kill him, no. Boom. Tak. Tak vás. Já jsem si ještě na něho pěkně počkal, ale jsem měl, že to skočí. Směl bys se, kdybyže dopadl na těba. No daj to ještě raz. Pojď to, ještě to bude to. Dobrý. Dobre. I to se dalo dostať hore. Kde je hore? No někde, prostě tam na ty kopce, na Ačkovi lajne. Tak tam zkusíme, tak tam jedem. Ale, tak keď som ešte v klanimu, tak ale tam sme sa tlačili asi 10 hore. To nerieš, my tam vidíme, lebo my máme Eučka. No, ale tam to je všetko strmé. To nerieš. Ja mám tam taký spot, že to tam nie je strmé. No tak. A hneď ho stadiaľ vidím. Tak, kde to je? Kde máš ten spot? Už ho ešte musím nájsť. Musím nájsť. Lebo, takého sme ešte nenašli. No alebo taký spot sme ešte nenašli. Myslíte, že by sa dalo vnísť na tie hangáre? Čo tam sú? Na neviem, môžeme skúsiť. Prvej, štvorkovej rejne. Ja pocit, že som to v nejakým videu videl, že sa dostali. No už sa nepamatujú jak. Na to prídem. Jak to nás asi len ten ľudí nosne, ale to je všetko strmé. Ty. Ako betečku, podľa mňa by sa ta diel prepchalo dnu. Hurricane. No tam je textúra. Hurricane o chvíľu nie je. Akože dosa na hangar, že sa musíme tlačiť. Tak to spoďme skúsiť. No tak to by trebalo viac tankov. Ramink. Asi nepůjde, no. Co to track? Ne. No. No shooting. Tyvo. No shooting. Sorry. Pojďme se stadě vytlačit. To co bude jinakšie. To jsou zlí ľudia toto. Sorry, Adame, to jsem nechtěl. Vidíte. Jsou tam za 200 či koľko to dá. Tak, no shooting. No, poďme tlačiť tak. Tak poďte mu vyskúšať potlačiť. No, to bolo za to. No ramming, no shooting. Ide tlačiť. Poďte si pomôcť. No poď go, tlač. Je ťažký ako vedo. Nejde. Tak čo lej? Dobre, môžete prestať. Čo lej? Nie. Já ho zničím. What the fuck are you doing, man? No, no shooting. No shooting. A kde ropa zdrháme? Zdrhaj. Nechaj ho žiť. Zdrhaj. No tak zdrhaj. No, zabili ma. No killing. Ešte, čo máme za mapu? To je jedno. Viem. Adam, vieš kde? Áno, viem. A presne na tejto mape som s tým grillom a ja sme tam liezli 5 minút.
Z jaký RPčkova lajna? Hej. No tak já pojím cez spodok. Okej. A přijím na tvojou bejzu. Kamže teda jedeme? Peťková lajna. Peťková lajna. Aha, už asi vím kam. No tam jsme boli obidva jen samozřejmě. Ale to se ty krása. Jaký viděl jsem skok? Hej, nemaj ty mnou dobrý těch žebráko. Takže tady oni furt píše, jak to mám dělat. To mi povedal, že si nepíše, lebo ti žebráko jich vzlučia. No, 70 tady jedu. Ale tady celkem obratý v takové rychlosti, to celkem dobře to táčí. Hej, keď tam ideme, že sa traja hore, tak dáme screen. Ah, cheater. Už tam leze. Som ide spod toho. To. Jo, tam je. Počkej, kde to je? Aha, starý sniper post. Dá sa ešte rozstať? Dada. My jsme tam boli, my jsme tam boli. No, z BT7. Tak BT7 to jsou pár tunový tanky, to jsou spíš jak auta. Tak ale je to pomalší. Jak, to... jak se tam na mě dostal? No to. Kralí co se kynul, tak... záleží na výkonu, ne motoru, ne jenom na maximálce. To musí tě až zozadu rozběhnout. Hej, ale tak dobré to dobrýchtí. To ano. Až od tamať, kde mierim. Sorry. Až od konca. A čo vám kam míříš? Tak to je jedno, to... Vyndeš aj to. No nevyndeš. Vyndeš. No, tak... Napríklad idem... Odlo 50 a vyšiel som. No ale keď chceš vyndeš tam, kde som ja, vyndeš tam, kde som. Musíš ísť... Adam, skáde si išiel z tam, kde je Goroči zľava? Jo, tak je tudy. Ale... Ne, nesklouzej dolů. Ne, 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 ne. Sakra. Jak je to sklouzne, že se ti nepovede? No úplně zozadu. Musíte se rozběhnout. Tam nahoře. No těž pravda. Spora. Lebo naposledy, jak jsme hrali, čo jsme se tu dostali s BT7, no tak tě zastával tam ten strom, ale i tak si se sem dostal. Nice. A teraz sa musíš rozbehnúť, musíš hrať konca, alebo konca, ale za to musíš nejak proste vyšplhať, jak ja. Dobrá, som tu. Škoda, že sa nedá vylízať. Kde tam zakeria? Po tej strane pravý nebo levý? Pravý. To nás veľmi akože nerozbehne, že? Poď, poď. Lebo musíš až do tam, kde je... No však ja sa zaraz behol, že to... Tak veľa to nás sa brzy nerozbehne. Pomoc. To keď som sa sem dostal, ja no tak. Pomoc. Tak je pomoc, vlastne. Tak to je rozbehnutie. Ide tu lákať a ani to neskúsil. Ja som sa tu. Taký sme na stejno. Nice. Bože môj. A tak mara to je cheater, no. Proste. Kto je cheater? On tak gádam, lebo on keď sa hľadím, tak on proste... Ja som cheater, ja mám proste skill. No ty v pobojku si ležíš na kopčeky, no to ja zase nerobím. No tak lebo proste ja som troller, proste vodka, ja to nehrám len tak. Ty to nehráš len tak? Ja hrám proste, keď sem tam dostaň nervy, keď má Artina na kope. Rýchlo, na čo čakáš, gro? Čo sa tam váľaš, jak korytnáčka na snehu? Snažím sa sem dostať. Yes, poď, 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 Zekir, bez rozbiehu. Poď, poď, poď. Na, a kouzej dolu. Zekir, bez rozbiehu. Doľava sa musíš natočiť, gro.
No, a pojď. Ještě tak prudko, no, no, no. Počkej, já to nebudem pokoušet, lebo on to za chvíli ušmykne sa a... Nice. Zekir, a bez rozběhu. A co nahoru úplně se nedá asi dostat, co? Ne, ne, nedá, my jsme to zkušali. A tak jakože mě to hrál gré a... No pojď se dozadu, že se nezošmyknem já. Takhle stačí. Musíš uh-huh. Jakoby Zekir ještě trošku doleva se natočit. Doleva, ne doprava. No. No tak jsem točím tam, no tak mě to šmíká, no tak to je zde možný. Já jsem se natočil a nesmíkal se mi to. Máš tam ten topový motor? No mám. No pojď. Překvapivo. Jde to rakněme Samuela. To dá, nebudeme zjít. No a vidíš. Má to prostě šmítka tam. No no, tak prostě. A dáme potom tady skočíme dolů, ne nalevo. No no, můžeme. Tam jsem se zošmíkal, nechtěl, že jsem se utopil. Škoda, tady ta linie, pak by, jak by se dalo dostat úplně nahoru. On to dal. Pojď Zekir, pojď, já ti uhnu. No, jasné. Chudák Zekir. No, tak prostě. Tak to si jako pokazil teraz. A ale mě uhnil. No, ťahaj. Pojď, já ti uhnu ještě víc. Výborně. Zase dáme screen. Jo. A já jdu tady. Počkej, tak to tímto směrem. A co chcete robiť? Screen. Okay. Můžeš screenovat? No, a já dám. Počkej, Adame, pojď ještě trošku dopředu, ať jsme na stejné úrovni. Počkej. No, můžem? No. Počkej, ještě to dělal. Tak, mám screen. Pak to bude. Dáme ještě i tak. Hej, pojďme se ještě otočíme nějako pomalý. A dáme, že s vámi bude ta mapa. Počkej, já se nejprve otočím. Se dám naspět na tu jistou pozici. Tak, to zase vybere. Ty krása. Je! No, jasné. Sorry, zase jsme ty šipky. Když jsi vás hodil, no tak tyhle... Já bych se zasmíhal. Ty by si tam vyšel těž. Jsem tě rozstřihnal. A na to mi zase nejtěžší. No a pojď a cuvaj. Dobré. Můžem? No. A to je pěkný pohled tohleto. Tak já mám screen a mám zároveň i náhled jak tohle videa, co by. No spíš to ty no. Zekir. No já mám. No tak jde teraz. Tady, vedle tebe skočit dolů. Jsem myslel. No, je, děky. Dobře se rozhodli. Neskočejte? Tak, postupně, Adam. Adame, pojď hnedka za mnou. Pojď. Říkal jsem ti pojď. Jo, dobré. Já jsem se lepší rozdrtil. Já jsem se rozdrtil ještě před pár. Tak kde jsi to zůstal? Kde jsi to zůstal? Ach jo. Moja posádka tanku nemá ráda voda. Vodu. Tak, co jdeme teďka? Zkusíme Himmelsdorf? Co tam? Skočit? Jo. My tam máme taky úžasný downhill. Dole schodami. Hej, vidíš. Dáme ještě downhill do ropa zřejmě. A to je blízko. A kam jedeme? No vidíš, to je tu hned. Tak a já jsem tebou? Si tam dal wall ride. Goro, já jsem si tam, kde jdeme teraz, já jsem si tam dal wall ride. A prostě jsem dopadl na pasy. Nevím, jak se mi to podarilo. Goro, ty máš zapnutý server na MCčko? Jo. Ty krávo, jsem zapínal jsem toho půdruhy a bylo tam přes 3000 lidí. Zapol se to teďka, asi před 10 minutama. A kam teda jdeme? Tu máme downhill. Urban downhill. Jo, tady. Tak. Co jo, zase na to nějak všimli. Zabijte, prosím vás, a já si to chcem dát. Neboj. Co to se nemáš jako zabít? No, tak jako dvakrát bych mi povedal. Urban downhillisti.
A ještě já dám. Ako, ale čakajte, čakajte, uhníte mi stáme, lebo je jednu věc, lebo je robiť. No, počkej, no, on tu skočí, dorobí jsem tam město. A teraz ani nečakajte prostě mňa. Já vás 100% jedného aspoň z vás zramujem. Uhní. Je tam zekir, bacha. Tak ako to ma dobre spomalilo. Ryb zekir? Nie, škoda. Tak tady to tě nemůže ani zabít. Ukáž, no jasně, to ani pásy neschodí. Já budu zabrat ti nějaké metka. Když si metkově zabrat presiademka, zkusím ho zdramovat. A to vidíte, co se mi stalo. Já jsem se zase kopě zvere. Já to jdem hodnout. A zaky. Jak se ti to povedlo? Nevím. Jdeme prechádzka hemozdrhom, dajte si večko. Počkej. Jednoduchý? No. Jo, a jo, mám. Dáme večko, jdeme prechádzka hemozdrhom. OK. Hej, to je takový divný s tím večkem. Takový nezvyk. A my jsme s tím Adamem hráli a proti sebe. A kdo vyhrál? Samozřejmě, že já. No, já jsem se schoval do kriákov a ho jsem ani všiml a jsem ho rozstřílel. No, ale nevždy. Ako, lebo já jsem mal ještě 100krát lepší posádku, jak mal Zekir. No, ale vždy si nevyhrával. No, tak ale dostával si něm hrázně. No, dobře, když jsme ještě na ten střed vtedy, no tak to byl full HPčka, to zabrhl. No, tak dej pozor, to bylo na pozor. I keď som trafil automatiku na teba, no to už si bol down. Počkajte ma, ja som sa spomalil. My sme na nádraží, ale... No, a ja som už blízko. Ale jo, dá sa s tým takhle strílať. Akorát, že nevidím, jak dlouho mám do přebytí. To je trošku problém. Jul. Škaj. To je ten, který je který. Kdo jde dopředu? Adam. Takže to je Adam, jo? No, já jsem vedle ten, co kolik si ubral? A jsem v pohodě. Nic jsem si neubral. Počkej, já to zkusím skočit taky, čekejte. Stojte tam. Co je svoj? Odkud se zdejde na HP? No, šut. Odkud jste se rozjížděli? No, mám nejdu tak. Jedu. Ještě je tancovat. No, tak pojď. V vzduchu střelíme. Ne? Okay. Běžte někam. To jsou... tak to jsou... Ty vole. Palivový nádrž, jste mi zničili. Skoro budu mať nervy. Palivové nádrže, hej. Jde váš nádrž. Kvíze vlastně hořit. A toho nebyl kritiko. Sorry Goro, nechcel som. To sa vyšmykal palec na pásy. Klasika. Pásy. Prostě jediný co Goro ničí jsou pásy. Nice. Tak ty hovado, a teď končíš. Ani končí. Ty, já jsem ho chtěl zramovat, Zekir. Já mám pravý. You are not going anywhere. You'll be here. Tak co to je? Já ho podstřelím. Taky nestřílej. Sorry. Adam zdrhaj. Nezabíjaj ho. Netrak dostalo. Hej, já se to sekně mě. No pojď utěkaj. Utěkaj rychlo. Jakože on bude vědět, kde jsem ho. Aj. Ako a já. Ako bo ty má... Jsem stále detraknutý. Už jde. Ajajaj. Utěkaj. Doprava. Adam. Nevím, kde je. Prevrátil jsem se. Nie. Goro má nervy. Utěkaj. Já nemám nervy. Ahoj, máš. Rychlo. On je na B6, on tam nejak sa... Už ide asi hore. Hej, už pomaly lezie, ja už som hore.
Už je B9. Už jsem na hradě. Zkusíme se skočit na z toho kopce dolů. Vidíš, můžeme. Už jsem se neprevrátil. A dám? No. Už nič. Z jakým se převrátil, to je blbec. Ako... No, mám, no, mám. Tak nemůžeš počkat na mě, nemůžeš. Ako... Nemůžete počkat na mě, že? Neuveríš, co se mi stalo. Ako neuveríte, co se mi stalo. Spadl jsi? Ale nie tam, kde jsme celý. Dobre. Víte, skáď, ideme teraz, teraz to ideme ja skočiť. No. Ja som to proste skočil, ale proste na takú dieru som vyliezol. Som to skočil a do dačoho som sa zabugoval a ma to zabilo. Ale počkaj, to sú celkom rýchle tanky. Skúsime doskočiť no. Až na střechu. No, mohli by sme. Ale podľa mňa to nejde. Možno. Podľa mňa nemáme až na to takú rýchlosť. No tak, když se rozjedeme od těch baráků, tak by se to mohlo podařit. No. A levace? Kde proč se nulová? No, nějaké to procentičko tam bude. Tak maximálně jedno. Tak a tu stojí a čekáme Adama. Však už je tam. Pod tu až. Taky detekneme ho? Ne. Nebo? Co je trafil? Neumíš mířit. Jdem? Pojďte cinkne. No jdem. No lebo jsem teda na rokom tak trafil. Kam jsi trafil? Aha, jsem se trafil. Do vany. A doprava. Vážně. Ne, já myslím, že jdeš doleva. Ne. Dobrý let. To bylo docela fajn. To ano. No, můžeme ještě raz. Ty něco jiné zase. Ne, co to ještě také je? A proč jsem pre... A chvíločku počkajte. Mhm. Sekundu, no. Ještě nezapínaj, lebo já mám... Ja mám v tanku čokoládu a mi to potom bere peniaze. A ja mám čokoládu. A ta čokoláda je na nič. Tak jo. Tak ja neviem, kde ideme teraz. Povedz si za čo. Neviem. Na malinovke sa nedá nikde veľmi skákať. No, môže byť. Tady? Kde tady chceš skákať? Vidíš. Ako máš tu na veľmi dobré veci, kde môžeš vyjsť na hory. Do lesa môžeš ísť napríklad. Do lesa. Tak keď kam jedem? No vidíš. Sam... Či zekir hnok. No. Kde máme ísť? Čo na stred. Stred, jo. To zase jak minule... To s tebou som sa tu naháňal, nie? Minule. Asi. My se stříleli. No. Je tady. Ako chlapci, našel jsem teraz velmi pěkný spot. Pojďte za mnou. OK. Kde? Takovou pěknou rychlost jsem měl. Tu? A co tam? Tam se zase dostanem, ne? Chcel bych to zkusit. Idem se tam rozběhnout, no. Jdem lepší. A nevím, či to tu ještě je. Já to zkusím a já vám povím. Tam sekně. No, nemyslím si. O, dobrý dřív teďka. Tak za chvíli točí, jak já můžu jít, Adama. Sledovat. Co nás zase? Ale co jsme někam sebe tukli?
No, to by bolo... Hej, to sme raz hrali, proste Česi a Slováci a tu sa naskladali. Proste asi 10 a tu sme ich 7 vystreľovali. Som... Nie som. Hej, poďte za mnou, poďte tu. No, tak to nejde. Ja, čakaj, čakaj. Mal som tu. Nie, tu sme boli v rúmke, nie Češi a Slováci. A tu... Tu sme mali nie dve týmy a to sa nás kodalo asi 10 a stade sme ju museli vysnajpovať. Ja sa pomedzi domy do niekde skrieľať aj. Že neviem kde presne, ale možno to už opravili. Ale to prosím. Ja možno si dal strieľať asi daj teďka, ak sme prijeli. Hm. No. A vtedy sa dalo ešte cez domy pomedzi. Aha, tak tu sa dá. Kde? Tu. Ohni se, kýra to schválně, zkusím, jestli tam prostřelím. Prostřelíš. No počkat, se tam musím nasměrovat, tak vidím. Ne, barák jsem trefil. Já jsem to prostřelil v pohodě. Znova. Káš? Já? Taky. Oh. No, tak jako, to si ty. Jako nemusel. Random střílám za jazdy, až to jsou hity, nechápem, že to mohlo trafit, že to letí po roka. No, prostě hit, no. Já jsem ho podstřelil. Nestřílejte po mně, prosím vás. Hej, on to podletěl pod tank. No, prostě RNGčko, no. No a tu neviditeľná. Nedá sa tam vyjsť. Gorek išiel driftom. No dobrý, no. A ja som Goro. Ale skočím Gorek to. Gorek frajer. Skočím som to. Chci se taky zkusit, no, rozeběhnout a to asi, to je moc malý, aby to skočil. Bum. Cink. Kam se cinknu? No, ne, kam to šlo. To tam vidím. Ah. Vidíš, že musí skočit. Tak jako si viděl, skaděl jsem skočil. Hej. Ani HPčko jsem si neubral. Zkusíme to taky taky. Já jdem... Počkej, já jdem tu a tak. Rozeběhneme se pořádně, ne? A ještě to máš pohodě tady, jo. To jsem si už ubral. Goro se teraz pěkně ubere. Ale jenom pas. Uf, a na něho? Tak jeb. Iba pás, buch. Ach jo. Ale ja som to vôbec nebolo plánovaný, Goro. Kebyže by ideme ešte raz. Tak spadnem, tak jo. To... A dáme ako... Prevrátil som sa. Tak ja mu tam jedu pomôcť, čekej. Keďže si zatím skoč. Som milimeter od vašej bejzy. Že ťa to vidím. No, to je ako... Tak nesmyselne som sa prevrátil, to nepochopíš v živote. To som zvedavý. Chceš vedieť, jak som sa prevrátil? Chcel si to skočiť z tých hlíny, ne? Ja som stadial, no, stadial tu na, som skočil, som sa nejako potočil a som vyšiel na tú stenu a som... To skúsime také, o, zekir. Čo som urobil? Si zomrel pôl života, ježe? No, stále mám dosť. Aha. Zkusme to zakýr potom taky zkusit, jak se teďka Adam převrátil. Počkej, jdeme. Pojď se mnou. Můj nápad. Zakýr taky. Co jsi si to zkusil? Když už rozběhnout, tak pořádně. No, tak to jsem zvědavý. Čo sa stane teraz? Či sa zabijeme? Aspoň jeden. Podľa mňa ja. Zomrem jak prvý.
Hej, ani pásy, chlapci, ani pásy. No, ani já. Kapa. Obě dva máme pasy, já mám 30 HP. Nerobte. Nerobte. Bum. Tu máš je zápeček. Ale je možné, že ty tanky jsou tak krehké. Zkusíme ty desítkový centuriony. Teďka. Hej, vidíš, že jsme... Čekaj... Alebo viete čo? Vezmite si centuriony. Ja sa postavím tam pod vás s mauzom a skúsite na mňa spadnúť. Kde? Yeah, aha. No, tak, okay. No tam, jak sme skakali na tej predchádzajúcej mape. Tak ja centuriona akože nemám, hej. Tak to je jedno. Sú podobný tanky. No toto je tak štvrtina ešte ďakšie, alebo neviem. Ako ja pôjdem tam 10 minút, hej, tak počkajte. Hej, potom dáme hymo a vy si zoberiete tých centiakov a vyskúsam zromovať. Čo? Vyskúsam zromovať. Koho? Mňa? Tak pôjdeme na hymo a zoberiete si tých centuriónov. Ako zramujeme? No ja vás. A čo máš ty? No však je 57, koho ťa zromujem. Aha. Ten centiak už nebyl dostane dost. Hej, byče tam zromovat. Ten by se prepadl pod textury. Hej, Mixo zromovat. Tak by se dal do textury do vesmíru. Hej, Adam. No. Hej, jeden si zoberte AX, jeden Ručko. A uvidíme, co to urobí. Ale vieš, že ho budeš musieť mať na svojom týme. Čo? Však ja som sa zakrem. Čau. Čus. Dám ti sečkom zo zadu. No, nerob, lebo jak ma detrakneš, tak asi týždeň tu nebudeme stať. To bolo hečko. Aha, hej, inak ono, tu by malo, počkaj, tu by malo byť nejaký... Za 30 minút. Ne. Bože, nerobte. Ale veď, ja vám skúšam, ale že tu. Abo tu to je, že mám nejaký armor, ktorý... No tak to ide. Ale tak myslím krásne proste. Ale veď, ja som len skúšal, to by mal byť nejaký armor. A mám skúšal v X-spot. A mám 30 HP. Hej, 30 HP. Ty vole. Ja som sa do nej dobře zakusil. Taký poď. A mám rozbité pasy, týždeň opravujem. Zkusím do boku a tady by si měl být představný. Jo, tam je představný na bocích. Počkej, ještě dáme ještě pojistím, aby mě zdrhal. Víš, cink. Mouse. Myška. No. Myšička. Ty jo. Jaký jsi tu tam? Tvé. On se trefil. O, já jsem cinknul mouse. Pojď, jaký kam mě cinknul. Vidíš to? No, já jsem už tím cinkl od toho. 50 bečko na hodině. Trikrát ma cinkl. A teď to propil? Ty tam má představný pancíř, ne? Hej, a dal jsem mi municiu. Čo on by mal mať tu na vzadu, že vraj predstavnú. A tak už ale kľud, hej, ty. Ja? Tu budeš streľať do mozika. Ja trefím dielo, to snad ne. Netrafil si dielo? Aha, trefil. Pán to. Ja som vedel, že chceš vystreliť. Ja som nechtel vystreliť. Ale už ťa to draždilo ten palec. Keď som ban hit. Čekaj, Adam, čau. Ako sa máš? Je dobré. Kukuč. A tam už máš nabiť to? Hovorí sa áno. Nie. Spadni. Ja som chcel pás. Ty si hnusák. Ja som chcel pás. Zeríme si. No tak to uvidíš potom, kde som je. Ja ich tam spadol iba.
Ti to video dislike, němu. No zober tě ty dvě. Jeden zber tě, ručka jeden. A ty Adam zober Eručko. A počkej. Co si mám zobrať? Eručko. Co si mám kupiť? Však Eručko, to máš. A to je čo? Aha, už... Sunlight. Už to vidím, ja som si myslel, že to je taký Brit alebo načo. Ostaňte na spawne, iba choďte napríklad tam... počkaj, ti poviem nie sektor. Aha, tak ja som si mal zobrať Eručko a... Ček, skúsim RAM iba. A choďte B0 tam. Ja sa ti schovám. A Reme už si vyhře? Hej, ja už som. Až pojede. No jasne. Co? Nič. Myslíš, že sú muchy? Neviem, že mi chceš dať traky dole. Jak to, že to vidíš, že jsi vidím tý much? Až pojede, tak si domyslím. Co? Až pojede, tak si domyslím, že mi chceš to dole pásky. Třeba ne, třeba. E, 50 má motor vepředu, jdeme, tak ho zkusíme zapálit. To chcem vidět. Kdo ho spotne první?